Peníze pro armádu, pro školy nebo na splácení dluhu. Poslanci mají definitivně schválit státní rozpočet na příští rok. Ten se tradičně považuje za nejdůležitější zákon roku a tak je kolem něj ve sněmovně taky pořádně rušno. Ráno ale bylo i docela veselo. A teď několik čísel. Rozpočet na příští rok má mít schodek 252 miliard korun. Výdaje rostou jen třem ministerstvům. Výrazně, téměř o 40 miliard, si polepší rezort obrany. Česko by tak mělo začít plnit závazek, že na obranu jdou 2% HDP. O zhruba 27 miliard víc dostane rezort práce a sociálních věcí, který je v rozpočtu vůbec největší kapitolou. No a necelé 4 miliardy navíc má i školství. No a teď ti, kteří oproti letošku nejvíc ztrácí. O 14 miliard má seškrtaný rozpočet rezort průmyslu a obchodu. Zhruba o 9 miliard méně jde na dopravu a o třetinu svých peněz přišlo Ministerstvo pro místní rozvoj. Skoro 12 hodin byla neprůjezdná dálnice D1 u Humpolce ve směru na Prahu. A to kvůli noční srážce 4 kamionů, která skončila tragicky. Jednomu z řidičů se stalo osudným, že opustil kabinu. Na zasněžené dálnici ho smetl další kamion ve smyku. Zasahující policista včas uskočil a tím si zachránil život. Pneuservisy nestíhají, v posledních dnech jsou zavalené zakázkami a motoristé, kteří s přezouváním pneumatik otáleli, teď budou muset čekat, buď na termín, anebo ve dlouhé frontě. Zajímá vás, nakolik přezutí vyjde? Načtěte si QR kód v reportáži. Rodičovský příspěvek se od ledna zřídí. Prvních 12 amerických bojových letounů F-35. Velká Británie zaznamenala nový typ prasečí chřipky. Zubařka obžalovaná ze smrti vůdce kutnohorské sekty má podle našich informací na krku další trestný čin. Je mezi šesticí obviněných v další větvi celého případu. Ta se točí okolo surového rituálu, po kterém zemřel jeden z členů sekty. Policisté ženu viní z neposkytnutí první pomoci a vydírání. Závěr roku a blížící se Vánoce mohou být po finanční stránce pro někoho velmi náročným obdobím. I proto jsme se rozhodli vrátit k naší rubrice Jídlo do stovky. Dnes se podíváme do Královéhradeckého kraje, odkud nám přišlo hned několik tipů, kde se dobře a levně najíst. Byl to první únos s astronomickým výkupným v dějinách britského zločinu. Nakonec se ale stal jednou z největších záhad. Dva muži chtěli v roce 1969 unést manželku mediálního magnáta Ruperta Murdocha. Nicméně se spletli a unesli jinou ženu. Dodnes se její tělo nenašlo. Teď ale jeden z únosců uzavřel s dcerou unesené ženy dohodu. Prozradí, kde je tělo její matky, ovšem za více než milion korun.